Propaganda je politické vymývání mozku. Je to vykalkulovaný útok na složitost mysli druhých lidí. Hle jeho mocná ruka. Je to neviditelná ruka. Vede vás, abyste se podrobili, aniž byste si uvědomovali, že se podrobujete. Co když jsou média nepřítelem lidu? Cílem propagandy je vyvolat mýtickou víru. Jacques Ellul. Kde je moc, tam je propaganda. Když vyrůstáme jen obklopeni propagandou, jak víme, co je pravda? Propaganda je naše nejostřejší zbraň. Josef Goebbels. Víte, v mé práci musíte opakovat věci stále znova a znova a znova, aby se pravda vryla do paměti. Můžeme mít znovu pod kontrolou 350 milionů liber. 350 milionů. Ti, kdo vás donutí věřit absurditám, vás mohou donutit páchat zvěrstva. Voltaire. Propaganda nezmizí. Propaganda je nezbytná pro moderní stát. Jak můžeme bránit demokracii před lidmi, kteří si zahrávají s pravdou? Pravda o černoších a cizincích. Veškeré umění je propaganda. George Orwell. Ve špatných rukou je síla umění nebezpečná. Prima uvádí dějiny propagandy. Johnston nejdřív natočí váš příchod. Necháme se manipulovat fikcemi? Jako by to byly nesporné pravdy. Jako bychom to nedokázali rozlišit. Víte co? Vraťte se prosím za dveře. Natočíme to znovu. Vždycky nás okouzlovaly pohádky a fantazie a všechny ty obrazy, které je doprovázejí. Ale jak je možné, že sílu našeho rozumu tak často přemáhá iracionálno? Když se podíváme na dějiny lidstva, je jazyk médium, které dalo lidem novou moc. A sice pochopit symbolickou vrstvu reality. Když se ohlédneme na dějiny magie, umění, náboženství, všechny sdílejí stejné kořeny. Je to jedna z kreseb ruky, které proslavily jeskyni El Castillo. Je to patrně první nalezené symbolické umělecké dílo, které představuje něco ze skutečného světa. Je to provedeno s velkou pečlivostí. I lokalita je promyšlená. Není to jen umění pro umění, má to význam. Když víme, že to jsou ruce neandrtálců, že před 65 000 lety tady jeden stál a vytvořil to je ohromující. Toto je počátek symbolické kultury, počátek umění, jestli chcete. A to hraje velmi důležitou roli v propagandě. Symbolická komunikace je v jádru propagandy. Těchto kreseb ruky je v této oblasti asi 40, takže když vidíme rozsáhlou koncentraci umění jako tady, možná byla vytvořena, aby ji vidělo mnoho lidí na shromážděních, kde možná prováděli nějaké rituály. Toto je veřejné umění. Dobrá propaganda využívá naši potřebu něčemu věřit, naši potřebu víry a naši touhu nebo náš zájem o magickou formu posílení.
V daném okamžiku ztrácíme svou relativní nedůležitost ve vesmíru a společně se stáváme pány vesmíru. Šaman vás bere do temné jeskyně, kde dobře nevidíte. Věci vrhají mihotavé stíny a na stěnách jsou obrazy zvířecích duchů. Jeskyně by mohly být vnímány jako promyšlený způsob, jak lidi přesvědčit o síle šamana. To je propaganda. Síla obrazu je s námi od počátku. Je to snad důvod, proč tak snadno podléháme propagandě a necháváme si vnucovat názory, které nejsou naše vlastní? Šíříte falešné zprávy. Dnes nás bombardují obrazy a zprávami se skrytými implikacemi jako nikdy předtím. Křičí na nás z našich počítačů a mobilů. Jakoby se dystopická fikce George Orwella stala naší každodenní realitou. Tak jak se můžeme bránit proti nehoráznostem politiků, náboženství, demagogů a populistických vůdců, kteří nás krmí falešnými nadějemi, podvádějí nás a vyvolávají nenávist? Když je napadán samotný pojem pravdy, když je poznání zlehčováno a nevědomost oslavována, když v každém z nás dosáhne hněv bodu varu? Musíme se zastavit a položit si otázku, jak jsme se sem dostali. Tento film je varovný příběh a volání do akce v prekérním okamžiku našich dějin. Můžeme být manipulováni, můžeme být ovlivňováni. Informace je opravdu mocná. Jsem Craig Silverman, editor internetových novin BuzzFeed News. Specializujeme se na zkoumání mediálních manipulací, digitálních podvodů, fake news a internetových dezinformací. Jak jste přišli na termín falešné zprávy neboli fake news? Pokud jde o mě, já jsem se poprvé setkal s tím, čemu jsem začal říkat fake news koncem léta nebo na podzim roku 2014. Neustále jsem narážel na články, které byly zcela a na 100% falešné, ale vypadaly, jako by byly publikovány na zpravodajském webu. Během voleb v roce 2016 jsme například přišli na to, že existuje skupina mladíků v Makedonii, kteří zakládali stránky Trumpa. Zjistili jsme, že jich měli víc než 150. Zveřejňovali na nich spoustu věcí, které byly neuvěřitelně zavádějící a mnohé také 100% nepravdivé. A jedním z důvodů, proč to dělali, bylo to, že na tom můžete hodně vydělat. Některé falešné články, které jsme během voleb viděli, například tvrdili, že Trumpa podporuje papež nebo že Hillary Clintonová schválila prodej zbraní Islámskému státu. Byli všude. Vyprávění příběhů je mocný nástroj, jak lidi dojmout. Je to mocný nástroj, jak lidi zaujmout. Lidé chtějí věřit příběhům. Vyprávění příběhů má v dějinách propagandy pevné místo. Dobrá propaganda je dobrý příběh, dobré vyprávění. Tady je nepřítel, tady je hrdina. A tak funguje propaganda celá staletí. Vezme nějaké specifické symboly a dá jim nadpřirozenou moc. Využití propagandy k vytvoření kultu osobnosti sahá až k Alexandru Velikému. Ten byl jedním z prvních vůdců, kteří pochopili, jak je důležité, jakým způsobem bude symbolizována jeho přítomnost. Máme důvod ho pokládat za jednoho z největších propagandistů v dějinách. Stal se bohem. To je ono. A myslím, že to udělal vědomně. Byl první člověk, který se musel potýkat s problémem, že má obrovské impérium
a jak v něm má zajistit, aby v něho lidé věřili. Nemůžete být všude zároveň. Tak spolu se svými poradci vymyslel toto. Když tam nemůže být Alexandr, mohou tam být Alexandrovy sochy. Mince s jeho portrétem mohou putovat do všech konců světa a nést jeho poselství. Věřte ve mě a všechno bude v pořádku. Propaganda chce být všude. Je propagandou jen tehdy, když je součástí většího úsilí tvoření, přetváření skutečnosti. Když si myslíme, že to není propaganda, tehdy funguje nejlépe. Pravděpodobně nejúčinnější propagandu v dějinách šířila církev. Mohl bych se vás zeptat, jaký je původ slova propaganda? Slovo propaganda, jak ho používáme v angličtině, je odvozeno od latinského termínu a smysl původního latinského termínu je sázet. Sázení myšlenek. To se v katolické církvi používá jako způsob, jak probíhá proces evangelizace. Sázíte nebo zaséváte víru? Na začátku 16. století bylo v Evropě možná 200 tiskařských lisů. A ty se staly těžkou zbraní propagandistické války, která právě začínala. Martin Luther a lidé, kteří s ním pracovali na reformaci, měli velmi jasnou představu, jakou má tiskařský lis moc. Tiskli ohromné množství materiálu. Prvním bestsellerem byl jeden z Lutherových traktátů o zlotřilém prodeji odpustků. A Luther měl nápad, že využije služeb opravdu dobrých umělců, aby vytvořili dřevořezy, které potom doprovázely jeho kázání brojící proti katolické církvi. Potom jsme však měli různé papeže, kteří se snažili protestantské propagandě čelit. Rozhodli se jít rovnou přes všechny komunikační prostředky katolické církve a učinit ji dostupnější obyčejným lidem. A to se dělo přes malbu, sochařství, architekturu, hudbu, napříč celým spektrem umění. A tím dali vznik slávě baroka. V jádru každé propagandistické kampaně je emoční vliv jistého druhu. Jistý typ emočního vlivu. Ústřední barokní myšlenka manipulace smyslů působí víc na srdce než na rozum. Jmenuji se Jim Fitzpatrick a jsem irský umělec. A jsem patrně nejznámější jako tvůrce neblaze proslulého plakátu Che Guevary z roku 1968, nazvaného Viva Che. Pracoval jsem jako barman v jedné hospodě v Kilkee a přišel tam Che Guevara. Jako barman jsem rád mluvil s lidmi. Šlo mi to. Přišel k baru a já říkám, co vás sem přivádí? On se na mě podíval překvapeně a já jsem řekl, vy jste Che. A on řekl, jo. Říkal, že tady má mezipřestání kvůli mlze, 2 dny na letišti Shannon. Udělalo to na mě obrovský dojem, protože tady byl někdo, koho jsem ohromně obdivoval. Bylo to jako potkat Martina Luthera Kinga. Díval jsem se na něj a myslel jsem si, proboha, to je opravdový hrdina revoluce. Udělal jsem mnoho verzí Che Guevary, až jsem dospěl k té konečné a tady jich pár je. Ale jsou moc komplikované. Potřeboval jsem to zjednodušit. Tak jsem začal zjednodušovat. Tyhle nevznikaly postupně, ale vidíte, o co mi jde. Tenhle jsem chtěl udělat jako plakát, ale neudělal jsem to, protože takhle vypadal, když jsem ho potkal. Bolívie, rok 1967.
Che byl zavražděn, byl popraven jako válečný zajatec. A potom udělali něco ohavného. Položili ho na místo, kde se odkrvuje dobytek. Vypadal jako mrtvý Kristus. Byl jsem tak rozhořčený ze způsobu jeho vraždy a z faktu, že se snažili, aby zmizel. Jako obyvatelé Irska jsme měli mnoho zmizelých a víme, co znamenalo zmizení během argentinské špinavé války. A tak jsem si pomyslel, sakra, to se nestane. Když jsem dělal portrét Che Guevary, dělal jsem ho úmyslně jako propagandistické dílo. Chtěl jsem, aby to bylo co nejjednodušší, aby to mohl každý okopírovat. Udělal jsem letáky a každému je dával. Dal jsem to k volnému použití. Vzdal jsem se autorských práv pro revoluční a levicové použití. Che Guevarův portrét se začal samovolně šířit. Viděl jsem ho na nejrostodivnějších místech. Viděl jsem ho na toaletách v Tokiu. Viděl jsem ho na nekonečném počtu triček. Vyrazil do světa a stal se tak slavný, až mě to děsilo. Dostalo se to do bodu, kdy jsem ani neříkal, že jsem ho vytvořil, protože by mi nikdo nevěřil. Jsem šťastný. Vlastně náhodou jsem vytvořil jeden z nejikoničtějších obrazů všech dob. Mám z toho dobrý pocit. Je hezké, že se můžu ohlédnout a pomyslet si, udělal jsem ve svém životě něco důležitého. Připomněl jsem velkého muže a pomohl mu znovu ožít. Za války je pravda tak drahocenná, že ji musí vždy doprovázet tělesná stráže lži. Winston Churchill. První světová válka byla válkou totální. Nebyly to jen armády, ale celé populace stály proti celým populacím. A v důsledku toho museli vlády ospravedlňovat skutečně poprvé ve velkém měřítku, proč bojují v totální válce. A tehdy přišla na scénu propaganda. Německý netvor dnes ohrožuje svět krveprolitím, otroctvím a smrtí. Zničte tuto šílenou bestii. Propagandu používají všechny válčící strany. Používají stará média, tisk, plakáty a tak dále. Ale používali i nové technologie, a to zejména film. Srdce lidstva, rok 1916. Popravdě, u mnoha těchto příběhů se bezprostředně po první světové válce ukázalo, že jsou nepravdivé. Takže propaganda v Británii a v Americe začala být pevně spojena s lží a klamáním. Zajímavé je, že jiné země, jako je Německo, Itálie, Rusko a nakonec i Sovětský svaz, si ze zkušenosti s první světovou válkou vzali odlišné poučení. Nechápali propagandu nutně negativně. Pád Berlína, rok 1949. Když se podíváte na filmy jako Pád Berlína, vidíte filmově zachyceného Stalina. Máte herce, který se stal národním pokladem, jak v mnoha filmech
hraje Stalina. Dnes oslavujeme velké vítězství nad německým fašismem. A hraje Stalina jako moudrou, celkem laskavou postavu, která obětuje všechno pro svou zemi. A v pádu Berlína je to samozřejmě oslava. Je to apoteóza tohoto moudrého a laskavého vůdce. Ať žije soudruh Stalin! Sláva Stalinovi! Ať žije Stalin! Pokoj a štěstí vám všem, moji přátelé. Propaganda na nás působí tak, že se jí ani celou svou inteligencí nemůžeme ubránit. Vlastně naši inteligenci oslabuje. Proto, když se ohlédneme, můžeme si říct, jak jsem tomu mohl uvěřit. Jako když si na konci milostného vztahu pomyslíme, jak jsem se mohl do toho člověka zamilovat. 3 roky po své smrti byl Stalin oficiálně odsouzen jako vrah milionů svých vlastních lidí. Zdá se mi, že toto rozčarování ze Stalina je velmi výmluvné, protože nám zpětně ukazuje, do jak velké míry selektivní musela být pozornost, aby mohla pokračovat víra. Jinými slovy, lidé dost aktivně, i když nevědomě, ovlivňovali svou schopnost vnímání a myšlení. Zdá se, jako by je to nikdy ani nenapadlo. Připadalo mi, jako by se v člověku nějaká část aktivně rozhodla, že neví, co ví. Propaganda je založena na tom, že přestanete něco vědět. Propaganda je něco, čemu podléhají ti druzí. Myslím, že je to naše mylná definice, že? Nikdo nepřijde a neřekne, jmenuji se Astra a miluju propagandu. Protože si všichni rádi lichotíme a myslíme si, že nás propaganda neovlivňuje. To ty druhé. Když se podíváme na standardní historii propagandy, co vidíme? Vidíme katolickou církev, vidíme Sovětský svaz a nacistickou propagandu. A nejvíc mě na těchto konvenčních příkladech propagandy překvapuje, kolik toho chybí. Edralin ví, že tam z nějakého důvodu nezapadá, ale neví proč. Jako žena v tomto světě vím, že existuje patriarchální nebo sexistické chování. Neexistuje úřad mužských záležitostí, který by to prosazoval zhora. Přenáší se to kulturou a nazýváme to stereotypy. Mluvíme o předsudcích, ale nepoužíváme termín propaganda. Vezměme si pořady jako Starý mládenec. Lauren B. Všechny tyto stereotypy jsou donekonečna posilovány. Lauren, přijala bys tuto růži? Když se podívám na americkou kulturu, severoamerickou kulturu, tak to, co mi připadá nejvíc propagandistické, je ve skutečnosti většina hlavního proudu. Hollywoodské filmy jako She's All Dead, pořady o bydlení nebo hledání nemovitostí jako Lovci domů. Tyhle věci představují jakýsi idealizovaný spotřební způsob života. Nové hlavní schodiště, jaký z toho máte pocit? Cítím se šťastná. Myslím, že nejúspěšnější propaganda na světě je ta, která říká, co skutečně chcete, je být bohatí. Kapitalismus vytváří ohromnou závist. Mnoho lidí má pocit, že jsou extrémně zanedbávaní a jsou otrávení, protože žijí v kultuře, ve které to vypadá, že 1% populace si užívá život, jaký by měl být, a všichni ostatní jen trpí. Problém je v tom, že se nám prodává špatný obraz dobrého života. Nejlepší obrana proti propagandě? Víc propagandy. Edward Bernays. V čem vidíte svou roli?
Vidím sám sebe jako politického gerilového umělce. Jak se tomu říká? Buřič. Myslím, že máme povinnost se bouřit, když si myslíme, že je něco špatně. Něco je špatně a musí se to změnit. A z nějakého zvláštního důvodu se zdá, že ti nejchytřejší mezi námi to nechápou. Mám rád seriál Obamův dron, který jsem dělal. Jedna věc je mít nápad, ale k čemu je vám nápad, když ho nemůžete zveřejnit? Teď můžu něco, co mě napadne, dát do internetových novin, Drudge Report, Breitbartu nebo Glennu Beckovi během 24 hodin. Mám rád seriál Obamův dron, který jsem dělal. To je v podstatě o celebritě, která stále znova útočí drony a její politice. A napadlo mě, že Hollywood je jako základna dronů, odkud tyto celebrity létají do kraje šířit své poselství. Samozřejmě je o době, kdy měl Obama politiku dronů, až do chvíle, kdy o ní ve skutečnosti žertoval. Mám pro vás 2 slova. Predátorské drony. Dostal Nobelovu cenu za mír. Proboha, vždyť on celých 8 let každých 20 minut svrhával bombu. Co dělali všichni ti političtí umělci? Padali přes sebe, jak se drali do galerií s jejich pitomými tapetami. Takže víte co? Měl jste příležitost ukázat, že skutečně mluvíte proti mocným. Když byla tam venku moc, která byla zneužívána, byla vaše práce mluvit proti ní. Já jsem republikán, vždycky jsem jím byl a patrně jako republikán umřu. Tady v LA, tady v Hollywoodu jste jako ve skleníku. Musíte nosit masku. Jsme Zorové, jsme hrdinové, jsme černé ovce, jsme pankáči. Tady je u moci levice. Tady vládne levice. Levice ovládá školství, ovládají Hollywood, ovládají hudební průmysl. Na co si vzpomenete, to ovládají. A říkají, jo, máme republikánského prezidenta, co pak vy nejste u moci? Ne, u moci jsou ti, kteří ovládají ten příběh. Jsou to Poldové. Sakra, zmizíme. Je opravdu špatné, když se dostanete do bodu, kdy už jen říkat pravdu je revoluční. Vystavit dílo veřejně bez souhlasu je nebezpečné. Byl jsem zavřený 18krát. Být zavřený není žádná legrace. Pro mě jako diabetika je to zvlášť nebezpečné, protože ve vězení mi často nedávají inzulín, takže to ohrožuje můj život. Ale pouliční umění je pro mě tak důležité, že to riskuju. Působí na lidi tam, kde žijí svůj každodenní život. Snažím se využívat nástroje propagandy a někdy i říkám, že mé dílo je propaganda. Propaganda má negativní konotaci, ale to musí mít. Používám nástroje propagandy způsobem, který je podle mě společensky odpovědný. Obamův plakát naděje byl jako blesk z čistého nebe, dokonalá bouře. Dělal jsem ho jako místní politickou iniciativu. Ale potom, co jsem vytvořil ten původní, na kterém byl nápis Pokrok, se to rychle rozšířilo virálně. Potřebujeme novou politiku a potřebujeme novou stranu. Kontaktovali mě z Obamovy kampaně a říkali, líbí se nám to, ale mohli bychom použít slovo naděje nebo změna? A mně se slovo naděje líbilo, protože myslím, že za Bushe pociťovalo mnoho lidí bez naději. A bez naděje lidé nejednají.
Prezentace Obamovy značky byla skvělá. Jeho logo, to, co si jeho tým vybíral, ale nebylo tam nic s lidským kontextem. A rád bych si myslel, že ten lidský kontext, ten způsob, jak jsem Obamu zobrazil, byl vlastenecký. Zobrazilo ho to způsobem, kdy to vypadalo, že má vizi a legitimitu. Myslím, že jeho největší výzvou bylo, že byl celkem neznámý a neskušený v americkém politickém životě. Takže dvojrozměrný portrét této postavy je způsob, jak ho legitimizovat a také zbavit rasových konotací. Rasismus je ve Spojených státech velká překážka, takže zobrazení Obamy červenou, bílou a modrou, i když to není obvyklá červená, bílá a modrá, ukazuje, že je spíš Američan než Afroameričan. Zpětně se lidé na ten plakát dívají s láskou, protože nechtějí ztratit naději. Umění pro umění neexistuje. Veškeré umění je politické. Mao Tse-tung. Předseda Mao to řekl velmi jasně. Ovládáme nejen zbraně, ale i pera. Ten rok, co jsem se narodil, byl můj otec poslán do exilu. Jako ten, kdo je proti straně a proti lidu. Do velmi odlehlých převýchovných táborů. Mých prvních 20 let probíhalo za těchto podmínek. Ai Weiwei byl nazván nejmocnějším politickým umělcem na světě. Tento odvážný a nepoddajný kritik čínského autoritářského režimu je nyní v exilu a představuje symbol boje za lidská práva. V komunistické společnosti funguje umění jako rakovina. Ničí každou jednotlivou buňku. Proto mě stát pokládá za nejnebezpečnější osobu. Výstava Vypadněte. Rok 2000. V totalitních režimech se často zamlčuje, kdo dílo vytvořil. Například i propagandistické plakáty, které vznikaly během kulturní revoluce. Vytvořili je lidé, jednotlivci, ale zamlčuje se jejich autorství. Autorem je stát. Poznání autora, to, že vyjde do popředí jednotlivec, je už samo o sobě politický čin. Zemětřesení v Sičuánu. Květen roku 2008. Jak mohli postavit tak odbyté školy? Proč ty drahé výškové budovy stojí, když se školy našich dětí zhroutily? Začal jsem pracovat na internetu. Spustil jsem svůj blog. Děti zemřely kvůli špatné kvalitě budov. Vyšetřování má zjistit, proč se budova zhroutila. Hledání pravdy. Otevřete dveře, policie! Co to má znamenat? Já nic nedělám. Vy teď bijete lidi? Takhle pracuje policie? Policie mě zbyla. Měl jsem krvácení do mozku. Musíte počkat tady, prosím. Jedeme na jednotku intenzivní péče. Nikdy jsem si nedovedl představit, že když budu jen svobodně mluvit o tom, co mám na mysli, může mi to způsobit těžké zranění.
Veškeré umění je propaganda, ale není to propaganda vycházející z mocného státu, ale spíš ze srdce jednotlivce. Vzpomínka. 9 000 školních batohů na památku školáků, kteří zemřeli. Základní síla umění je podvratná. Umění je o svobodě. Žila na tomto světě šťastně 7 let. Umění propagandy spočívá v pochopení emočního naladění velkých mas. Adolf Hitler. Nacisté využívali pro svou propagandu všechny druhy umění. To je evidentní v jejich využití architektury. Hitler říkal, že jeho budovy jsou slova z kamene. Ukazovali velkolepost Třetí říše. Stojí tak pevně, jako tady ten kámen. Byli si vědomi potenciálu propagandy, protože cítili, jakou moc má umění. Umění je dojímalo. A věděli, že může dojímat i druhé lidi. Umění je mocný prostředek pro napojení na emoce. Je na něm něco velmi sjednocujícího a transcendentního. Pocit transcendence je jedna z nejmocnějších emocí, které můžeme mít a může být velmi nebezpečná. Hudba byla využívána spolu s malířstvím a vizuálním uměním. A stejně důležitý byl samozřejmě film. Triumf vůle. Stojíme společně za naším Německem. Leni Riefenstahlová dostala příležitost, jakou mnoho režisérů a filmařů nikdy nedostane. Měla k dispozici ohromnou sumu peněz. Je to rozhodně jeden z nejpůsobivějších a nejúčinnějších propagandistických filmů, který nacisté kdy natočili. Ve filmu jsou děsivě moderní záběry kamery a metody střihu. Takže tento film je víc než jen dokument nebo konvenční propagandistický film. Je to propagandistické umění. Byla to očividná propaganda, ale ona to nikdy nepřiznala. Umění ve službách nacistů není nevinné umění. Je to propaganda. Satira je zbraň bezmocných proti mocným. Molly Ivinsová. Každý obraz Trumpa je zjevení. Jen strany jeho obličeje jsou zajímavé a zadní strana hlavy je fantastická a ty barvy a struktury, je na něm toho tolik, co se dá nakreslit. Škoda, že je ten, kdo je. Mám těchto kreseb hodně. Tohle je, když ho žádný právník nechtěl zastupovat. Takže tady je před soudem a radí se se svým právníkem, který má přes hlavu pytel. Tady je jako Marilyn stojící nad větrací šachtou metra. Díval jsem se na tolik obrázků. Fotím si je z novinových článků a dávám si je do složky. Je velmi tlustá. Mám hodně obrázků Trumpa, asi 600 jich mám v počítači. Vypadá, jako by byl z gumy nebo pudinku. Víte, jako by se roztékal. Tady je vtip na jeho tloušťku. Zasekl se v magnetické rezonanci. To bylo v době jeho zdravotnické reformy. Jiný z té doby, Trump v trakci. To byla jen výmluva, aby mohl být nakreslen, jak hajluje. Polovinu času mě zžírají pochybnosti o tom, co dělám. Víte, propaguju světový názor, ať se mi to líbí nebo ne. Pokud jde o karikaturisty, myslím, že na tom, co děláme, není nic zvlášť čistého. Snažím se, aby se lidi smáli a zajdu dost daleko, abych je rozesmál. To mi věřte.
Myslím, že některé mé kresby by Trumpa potěšily, ale vím, že se mu nelíbila obálka, kterou jsem udělal jako čtení z jeho malé ruky. Znám Graydona Cartera, který byl jedním z těch, co upozornili na to, že Trump má malé ruce. A mně to připadá jako svým způsobem propaganda. Je to součást propagandy formou satiry, protože Trump opravdu má neuvěřitelně malé ruce. Možná jsou trochu neúměrné ke zbytku jeho těla, ale není to nic, čeho bych si všiml. Je to skvělý vtip. Tehdy mám pocit, že karikatura je svým způsobem propaganda sama o sobě. Víte, Napoleon evidentně tohle nedělal. Nebo Gerald Ford byl určitě sportovec. Nebyl potácející se hlupák, ale satirici se zaměří na jednu drobnou věc. A když jich to dělá dost, stane se to způsobem, jak je na někoho nahlíženo. A tak vzniká nepravda a přetváří se v ikonický obraz. Zdá se, že v tom je prvek propagandy. Snažím se rozesmát. Chci dělat něco směšného. Čistá urážka je něco jiného. Má své místo, ale je to nebezpečné. Sedmého ledna 2015 byli karikaturisté zabiti jen kvůli kreslení. Kdyby se Mohamed vrátil. Stali jsme se cílem. A to proto, že jsme byli jeden z mála časopisů, které se staví otevřeně proti formě politického totalitarismu, která se však tak odmítá nazývat. 11 mrtvých, 4 další vážně zranění. Francie je dnes v šoku. V šoku, protože toto je opravdu teroristický útok. Korán je k ničemu. Kulky nezastaví. Každá forma totalitarismu, včetně náboženského, nenávidí humor. Snaží se ho cenzurovat všemi možnými prostředky. Humor je zbraň. Neměl ses vysmívat. Když vyberu náhodně spoustu obálek, uvidíte, že se vyjadřují k francouzské politice. To je naše hlavní téma. Takže když říkají, že Charlie Hebdo je posedlý islámem, není. Mluvíme jen o současných událostech. A když se v současných událostech objeví islám a islamismus, pochopitelně mluvíme i o nich. Sundejte mě z kříže. Chci volit. A to nás přivádí k propagandě. Islamismus nás úspěšně přiměl, abychom věřili, že když útočíme na jeho projevy, útočíme na celou komunitu. Toho dosáhli. Víra je individuální, je osobní. Náboženství je něco jiného. To je společenská a politická organizace víry. Jakmile se zabýváme politikou, musíme umět kritizovat, co se děje v politice. Musíme umět kritizovat, útočit, vysmívat se a napadat náboženství.
Fotografie je lež už z definice. Je to zamrzlý okamžik v čase. Postavte se tam. Nevíme, co se stalo předtím, nevíme, co se stalo potom. A také získáváte ten příběh přes mé vlastní vnímání. Ale to je ono. To je její práce. Práce umění je být propagandou. Má něco prodávat. Jmenuji se Tyler Shields. Jsem fotograf, režisér, spisovatel a mnoho lidí si nejspíš myslí, že jsem provokatér. Spousta lidí si asi myslí, že jsme to plánovali měsíce dopředu a pak to celé udělali. Chtěla udělat něco s Trumpem a její kadeřnice řekla, já mám paruku a můžu ji upravit tak, aby vypadala jako Trumpovy vlasy. A měli Trumpovu masku. Vypadalo to hrozně. Bylo to jako v halloweenském stylu, byla to falešná maska. A tak jsem si pomyslel, co bychom s tím asi tak mohli udělat. A řekl jsem si, kdybychom ji polili krví, tím by se to zakrylo. Dal jsem to na svou stránku a šel jsem spát. A když jsem se probudil, bylo to na zprávách z bulváru a vůbec všude. Byla tu FBI a tajná policie, vůbec všichni ti lidé. A potom začala být Cathy spojována s Islámským státem a volala mi a říkala, lidi jsou na mě naštvaní. Nevím, co mám dělat. Upřímně se omlouvám. Teprve teď vidím, jakou reakci ty snímky vyvolaly. Když vám celý svět říká, udělal si tohle a tvá kariéra skončila, to vyděsí každého. Udělala jsem chybu. A pak o tom začal tweetovat prezident. Dostalo se to na mezinárodní úroveň, jakou jsem nikdy předtím neviděl. A všechno to bylo organizované. Evidentně existovala dohoda mezi Fox News a Trumpem stáhnout veškerou pozornost na tu věc s Cathy a odpoutat ji od Pařížské dohody. Odpoutat veškerou pozornost od těch druhých věcí. A fungovalo to. Veškerá pozornost se soustředila na tento snímek. Je to geniální přesměrování pozornosti. Všechno je to propaganda. Jde pouze o to udržet kolo s křečkem v pohybu. Čím větší chaos vytvoříte v tisku, tím méně se bude někdo dívat na to, co děláte. To je ten největší trik ze všech. Dívejte se na tento bláznivý tweet, zatímco já tady všechno zkazím. To je geniální. A nikdy předtím v dějinách jste neměli možnost to udělat. Obama byl první prezident, který měl sociální média, ale nikdy je nevyužíval tím způsobem, jak se to děje nyní. Teď je z nich zbraň. Sociální média se stala zbraní. Facebook je optimistická společnost. A jak rostl, získávali lidé ve světě nástroj, jak zůstat ve spojení s lidmi, které mají rádi, aby je bylo slyšet a aby mohli budovat komunitu a biznis. Facebook, Twitter, Google, tyto masivní platformy vždycky vznikaly jako poctivé hrací pole. Říkali, pojďte sem a sdílejte. Vše, co je pro lidi nejzajímavější a nejhodnotnější, vyhraje. Vždycky v tom byl ten utopický prvek. Ale neudělali jsme dost, aby tyto nástroje nebyly zneužívány. Nedokáží zvládnout platformu, která má víc než 2 miliardy uživatelů. V Myanmaru vedla nenávist na Facebooku k násilí a zločinům proti Rohingům. 650 000 jich muselo utéct ze svých domovů, aby si zachránili život. Vojáci vstupovali do našich domů a zaměřovali se na rohingské muslimské dívky.
Stačí, když se podíváte na země jako Myanmar, kde přes všechny dobré úmysly a důvody, s nimiž lidé používají internet, je Facebook stroj na šíření nenávisti a plánování nepokojů, který svým způsobem umožňuje genocidu. Zdá se, že schopnost přesvědčovat lidi o zjevných nepravdách se zvýšila. Lidé se vždycky snažili manipulovat názory, to je pravda. Ale schopnost dělat to v tak ohromném počtu přes algoritmy a takové věci je nová. I když se propaganda vždycky snažila skrývat, na sociálních médiích je tato její schopnost zvýšená. Hodně zmatků bylo zase to mnoha způsoby, jak o pravdě mluví intelektuálové. Nic takového jako pravda neexistuje. O tom píší vysokoškolští studenti eseje. Ti, kteří se ještě nikdy ani nepokusili zjistit, co je pravda, říkají tímto povzneseným způsobem, že existuje mnoho pravd. To je filozofické a psychologické podkopání faktu, že snažit se zjistit, co je skutečnost, je velmi důležitá disciplína. Norimberk, červen 1945. Možná bychom měli brát lekce z historie jako varovný příběh a snažit se odvrátit od hrůz naší minulosti. Je však skutečně možné vzít ikony minulosti a naplnit je novým významem? Toto místo je nejdůležitější norimberská rekreační oblast, kde se konají rockové koncerty a automobilové závody. Každý rok sleduje 150 000 diváků, jak kolem Hitlerova pódia krouží závodní vozy. Když se podíváte zblízka na historii, můžete mít někdy dusivý pocit. Ale myslím, že ta auta a řev motorů historii prostě přehluší. Adolf Hitler říkal, že buduje něco, co vydrží 1000 let. Bereme si toto místo zpět. Nedovolíme, aby patřilo nacistickým budovám. Je naše. Lidé tady pořádají oslavy, jsou tady šťastní. Říkají, nejsme tady, abychom bojovali nebo nenáviděli. Je to místo, kde se lidé scházejí, aby se společně radovali. Jsme vysoce společenský druh. Ponechali jsme si své kmenové instinkty a máme hlubokou potřebu někam patřit, která je pevně zakořeněna v naší evoluci. Od samého počátku naší existence umožnil náš zvyk představovat si vznik velkých civilizací a všeobecný rozkvět lidstva. Musíme však tyto příběhy také neustále zkoumat ukázněným rozumem a s jistou dávkou skepticismu. Musíme se snažit znovu doplňovat historii tam, kde byla vymazána, stát pevně proti autoritativním tendencím, bojovat proti demagogii s arzenálem humoru a důvtipu. Všichni si musíme být vědomi svých vlastních emocí a toho, jak mohou být zlovolně a manipulativně zneužívány. Neexistují snadné odpovědi. Existuje jen osobní odpovědnost. V demokracii záleží na tom, co si lidé myslí. Proto vždycky budeme mít názorové války. Vždy budeme mít bitvy o srdce a mysli občanů. To znamená angažovat se v samosprávě jako společnost.
Rozhodovat musíme rozumem, rozhodnutí musí být vysvětleno. Propaganda může být dobrá nebo špatná. Může být varováním na krabičce cigaret nebo triumf vůle. Možná bychom ji měli jen lépe chápat. Myslím, že každý musí převzít skutečnou odpovědnost a žít mnohem méně pohodlný a bezpečný život. A zkoušet sám sebe, protože na tom opravdu záleží. Všechno, co uspokojuje nebo uklidňuje, bude velmi neodolatelné. Myslím si, že komoditou je tady naděje. A můžete buď otravovat lidi falešnými nadějemi, nebo je můžete inspirovat. Prodává se tu lepší budoucnost. České znění připravili Libor Bouček, Lukáš Jurek, Svatopluk Šuler, Jiří Valšuba, Zbyšek Horák, Bohdan Tůma, Jiří Ptáčník, Pavel Soukup, Pavel Rýmský, Zdeněk Mariška, Bouslav Kalva, Adela Kubačáková a Radka Stupková. Překlad Hana Kašparovská, dialogy Tereza Jančíková, zvuk Tomáš Čisárik, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Filip Jančík. Vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, v roce 2020.